Chcete zakoupit levně auto, byt, dům, chatu nebo pozemek? Potřebujete vybavit vaší domácnost novým nábytkem a elektronikou? Web nadražby.cz denně zveřejňuje zajímavé tipy a informace o exekučních dražbách, aukcích, insolvenčních řízeních, likvidacích nebo prodeji státního majetku. To vše za neuvěřitelně nízké ceny. A jak to celé funguje? Staňte se naším členem a mějte okamžitý přístup ke všem novým nabídkám. Na jednom místě tak získáte důležité informace o jednotlivých dražbách a termínech jejich konání. Samozřejmě včetně dražebních vyhlášek a znaleckých posudků. Díky nám víte, kdy a kde se bude vámi vybraný majetek prodávat, abyste mohli být u toho. Tak na co čekáte? Zaregistrujte se ještě dnes, ať už vám žádná dražba ani aukce neuteče. Nadražby.cz. Víme, jak nakupovat chytře a levně.